Partnerem tohoto videa je Letem, světem, Applem. Následující video bylo pořízeno pomocí LG V40 Think. Čau, Jes. Moc to nevidíte. Já jenom v krátkosti jsem chtěl se zase novýho. U mě. Kolem auta a tak. Jdem na to. V podstatě nic moc. A autě se nějako nic z toho moc nedělá. To u toho Peugeotu opravdu nebyl třeba týden, aby člověk něco neřešil. A tady v podstatě akorát jediný, co zlobilo, co se udělalo, tak to byl ten termostat, se dal novej. Topí to jako prase teďka, a to jakože fakt. Topí to fakt hezky. Zjistil jsem, že paní jako moc asi neposlouchala rádio, nebo spíš jenom rádio, nebo nějaký radiožurnál, jo, protože je tady vlastně 8 reproduktorů v tom autě i s těma výškovejma a byl jsem docela překvapený, jakože, že nechrastě, jo, že prostě docela hezky hrajou na to, že tady je vlastně originální autorádio, tak jsem si zkusil vypálit CDčko, jak to bude hrát, jo, a byl jsem fakt teda příjemně překvapený. Předvedu, a teď něco najdu. Už vím co. Docela jsem jako koukal, stačilo by to opravdu tady. Říkal jsem si, že bych si koupil nějaký autorádio jiný, protože bych jsem chtěl, aby to mělo podporu prostě minimálně MP3, protože tady vlastně hraje akorát klasický audio CDčko, jo. Určitě, aby to mělo třeba na USBčko, aby člověk si mohl dát prostě hudbu na flešku nebo na paměťovou kartu. Vůbec perfektní by bylo nějaký dvoudin rádio, že by tam šla perfektně i navigace. Jako šel by sem ten dvoudin. To ten stěrač normálně vrže. Jsem dneska nechal právě vyměnit, jsem byl u známých na servisu a ty stěrače, to byla jedna velká katastrofa na tom autě. Jsem měl pocit, že ty tam byly ještě od protektorátu. No prostě obrovská mazanice, jo, když jste chtěli třeba si omejit v okno nebo začal krápat a chtěli jste si setřít, tak prostě obrovská mazanice. Říkal, tyjo, to se není možný, jak se bude může někdo jezdit. Teď si představte, když do toho je ještě tma, tak vidíte kulový, jo, plus ještě to,
je to čelní okno, a nejenom čelní okno, všechny okna byly zevnitř tak strašně špinavý, jo. Jsem všechny okna ještě jako myl zvenku i zevnitř. No, takže jediný, co bych asi prostě v nejbližší době třeba nebo postupem času koupil nějaký to rádio. Objednal jsem si od Číňanů vlastně autoanténu, nový prut. On tam měli tři velikosti. A mám s tím zkušenosti, že to funguje, protože jsem si i na 47 tenkrát bral anténu. Objednal jsem si vlastně podložku do auta, ale tady na tu přístrojovou desku, taky od Číňanů. No, vyměnil jsem ty stěrače, udělal jsem ten termostat. Jsou tam vlastně všechny čtyři nový zimní pneumatiky. To jsem bral Barunky Polaris 5. To jsem někde vyslyšel, že snad by neměl být ani letos nějakou moc sníh, tak uvidíme. Každopádně ty gumy nejsou jenom na sníh, ale teďka jak prostě jsou už ty teploty kolem nuly nebo kolem 4-5 stupňů, jo, tak to vidíte třeba dneska, jo, ve městě do kopce se rozjíždělo přede mnou auto a ten hrabalek prdle, jo, no samozřejmě prostě ta letní pneumatika, když je na ní chladno, tak je tvrdá, jo. Když to, když si prostě dloubnete do zimní pneumatiky, tak je krásně měkoučka ta guma. Proto má úplně jinou přilnavost, což se hodí třeba i při brždění. No jinak, udělá se ještě ta tyčka stabilizační, vlastně to, co tady klepe. A jinak nevím o ničem, že by bylo potřeba dělat nebo řešit. Prostě auto, ale já jsem s tím najel nějakých, vlastně mám to od 4., což já nevím, 7 dnů. Najel jsem na celou tisícovku, to ne, asi 600 nebo 700 kilometrů jsem najel. A fakt dobrý, jako zatím to prostě jede, tak co člověku schází. Hlavně když vidí dobře ven z auta, když to dobře stírá, když to je teplo, když to dobře svítí. To mě připomnělo, že si ještě časem určitě koupím nějaký pořádný žárovky do světel. Na Peugeotu jsem měl od Osramu vlastně tu edici Laser. To svítilo fakt hezky, tyjo. To jsem měl tenkrát pocit, jak když jsem vyměnil světla. Fakt dobrý. Jo, teď tam je předpokládám prostě nějaký základ. Nějaký úplně normální žárovky. No jinak si myslím, že zhruba asi zítra bych to měl mít asi napsaný na sebe, protože teď jsou na těch registrech vozidel šílený fronty a totálně
prostě plný termíny při online rezervacích, takže jsem to ani nějak neřešil, abych se tam někde cpál, a poprosil jsem kamaráda, který vlastně má autobazar a na dopravce je pečenej, vařenej, tak jsem mu strčil papíry, aby mě to všechno zařídil. Není to žádný rychlík, ale předpisově to jede, no. I v tom v podstatě je tam prostě ještě poctivý nějaký motor, jak mi to říkal ten Dan. No už nevím, prostě nějaký, že ještě poctivý motor, že už ten 16 ventil v té 1.4, co mají vlastně ty dvojkový Fabie, už nebyl jakoby až takovejhle držák, nevím. Já tomuhle až tak nerozumím těm motorům, ale pro mě je podstatný, že tam nejsou turba, že tam nejsou egry, že tam nejsou DP filtr, že tam není, že tam nejsou výřivý klapky a prostě další, že tam nejsou vstříkovače, že tam nejsou žavící svíčky a další prostě featurey, který je na ta 407. Neříkám, že tady není úplně nic, ale není tady toho tolik, co by vás mohlo někde prostě nechat, že byste nedojeli. Jo. To je taková holota, že už to prostě jede furt. A jak jsem prostě tý Fabii nemohl přijít na jméno, no tak on si člověk zvykne nějak na všecko. A když pak vidí, že to slouží za pár peněz, tak je to super. Jo, a nemusíte prostě řešit, že jsou potřeba koupit turba, a za ty prachy si člověk může pořídit třeba zrovna to autorádio. Jo, ještě co se musím podívat pod kapotu. Že ono shodou okolností to auto ještě má i čerstvou technickou, takže to je taky bez problémů. Jo. Má to vlastně udělaný ty rozvody, ten řetěz a ty dvě kolečka, nebo kolik tam toho je. Ale já jsem si chtěl právě ještě podívat, co pak musím mrknout pod kapotu, kdy se to dělalo, ty rozvody. O, tak mám třeba plyn na podlaze, mám tam čtyřku. No, ale to jsem fakt nebyl rozjetý vůbec. No, jedu 60. Auto mizí v dáli. 65. Takže ono se to rozjede, no. 80. 85. 90. No. Akorát to chvíličku trvá. Nevím, co jsem říkal. No. To jako s Peugeotem se mi mohlo zdát, tak hledá o tom.
je prostě do toho sypat, jo, že by odešlo, já nevím co, alternátor, nebo... Tak si může dávat ty prachy bokem a buď to si do toho auta něco koupit, anebo... nebo si to nějak škudlí bokem, no. A jo, už vím, co jsem chtěl říct. Že jsem si podíval po tu kapotu, kolik je teda najeto od těch rozvodů, abych si asi měnil olej. Jsem koukal, že ten Petro Canada, vlastně špičkový olej, nějakých snad kolem 600 asi za 4 litry. No, tak něco filtr bude stát. Bych nějako nepřijížděl volej, ale to bych neměl, protože mě bylo řečeno, že se to dělalo nedávno. Tak uvidíme, tam musím podívat na cedulku v motorovém prostoru, jestli někdo dal. Tak to je dneska všecko. Už se pomaličku blížím domů, tak jenom abyste věděli, že funguju a že funguje auto. No a uvidíme o víkendu. To bych vymyslel něco. Nějaký námět a video. Mějte se zatím hezky a čau.